Sofia a ce să așează, discuză. Discutuie cu Dumnezeu din asta. Păi, din ce ca până și tu a... My jako rada jsme se k této věci nesešli, rada nebyla, byla jenom v souvislosti s rezignací kolegy Štětky. V tuto chvíli jsme ten návrh neměli. A protože toto jednání původně, a myslím si, že stále by mělo být ustavující, čili slavnostní, a snažili jsme se tady marně vysvětlovat, že to, co jsme navrhli v bodě zlepšení separace odpadu, že je naléhavé, asi to nebylo, tedy přesvědčili jsme vás, to bylo naléhavé, ale já jako starosta se domnívám, že nemám zásadní připomínek v tuto chvíli proti tomu, aby byl vytvořen harmonogram jednání zastupitelstva. Ale poprosil bych, aby tento návrh byl projednán radou, už jsem se tomu vyjádřil takto, aby byl projednán radou města a na našem prosincovém zasedání, aby byl radou odsouhlasen. To je můj protinávrh. Prosím, učeníku Mrečku, aby ho slyšeli jsme o protinávrh, které nyní nebudeme diskutovat, protože bude předmětem jednání zastupitelstva příštího, ale musím nechat hlasovat o tom, zda my budeme přijímat, čili můj protinávrh je odložit tento návrh, projednat radě města, tak jak to mám, a vrátit se k tomu prosinci. Takže hlasujeme o protinávrhu, které je proto,